Ahoj, tady Láďa Sinaj a já vás vítám u dalšího dílu mýho podcastu, který se jmenuje Konverzace. A dneska mám tady speciálního hosta a není to nikdo jiný než záložník FK Teplice a taky rapér a můj kámoš Tomáš Kučera. Ahoj. Zdravím tě. Čau. Jak se máš? Hele, mám se dobře. Mám se jako ale stabilně dobře už docela dlouho, takže... Paráda. Teďka jste vyhráli, jste osmý, teď jsi mi říkal. Jo, možná ono to kolo ještě není dohráný, takže jako dohraný, takže možná ještě o nějakou příčku eventuálně spadneme, ale jsme měli docela těžký los na začátku, moc se nám nedařilo a teďka poslední kola jsme zabrali a zase je to lepší. Pro mě to bylo překvapení, protože já jsem vás sledoval, když jsme byli, vlastně my jsme byli s kámošema v Teplicích, že jo, když jste hráli z Plzní. Mm-hmm. A to se vám moc nedařilo a pak jsem viděl asi jenom dva další zápasy a to jste byli poslední. A vlastně od té doby jsem to nějak nesledoval a teď najednou jste se takhle katapultovali. Jo, no, my jsme měli hrozně těžký los na začátku. Jsme měli venku takový týmy, kde, nebo ono obecně... Jsme měli první slávy, ne, dokonce. Druhý kolo jsme měli slávy, no. Ono obecně venku nedělá body úplně každý, nebo je to složitější než hrát doma a právě doma, kde by člověk měl vždycky zabrat, tak jsme měli Slávy, pak Plzeň, pak nám odložili jeden zápas. Takže jsme neodstartovali nejlíp, ale myslím si, že už z toho nejhoršího jsme se dostali a hlavně se jí povedlo ještě za chodu nějak vhodně jít doplnit ten kádr, že jsme ji posílili, takže to vypadá docela nadějně, si myslím, do budoucna. Ale odešel vám Hora právě do Slávie. Jo, no. Kuba odešel, no, což bylo určitě oslabení, ale zas na druhou stranu jemu prostě za tu historii teplickou nevyšly nějaký angažmá, kdy ho někdo vždycky jako chtěl. Mm-hmm. Jako cítil jsem z něho takovou lehčí, nechci říct, nebo vlastně jo, frustraci, no, že už jako neměl asi takovou motivaci v těch Teplicích být, takže jako pro něho dobře, že jo, že si mu to konečně klaplo a mohl změnit působiště, no. Hele, teď ještě chtěl bych chvíli se vrátit ještě k té Slávii, protože to je teď velký téma a nejenom ve fotbale, že jo, všichni to řeší. Jaký to je reálně jako proti té Slávii hrát, jako je to cítit, že je to něco jako něco jiného? Jakože jsou fakt jako hodně lepší než ty ostatní týmy, nebo no, je to normální zápas? Jako ne, tak proti těm týmům, tady těm nejlepším je to vždycky, že jo, takový zajímavější v tom, že ty očekávání jsou, že jo, pro ten tým, takže se ten člověk automaticky trošku víc vyhecuje, myslím si, že to je jako úplně přirozený, ale oni jim se teďka povedlo prostě dát dohromady výborný kádr, mám pocit, že tam jako na český poměry, až si nepamatuju, že by byl takovej tým a mají to prostě hrozně dobře vyřízený od toho vedení až po trenéra, že tam každý chápe tu svoji úlohu a hrozně dobře si ji plní a momentálně nemají podle mě konkurenci vůbec, no. Takže jako určitě je to těžší hra pro takovým týmu, jako protože člověk... Tak cítíš to na tom hřiště? No jako? Jasně, no. Tak jako jsou nejlepší hráči, co tady hrajou prakticky, no. Doplněný o nějaký cizince. Nejsou tam kluci, který by byli, nevím, pomalí, jako slabí, rozumíš, jo? Každý prostě tam má nějakou úlohu, nějaký post a jsou to prostě ty nejlepší tady momentálně. A překvapilo tě to třeba, že se dostali do Ligy mistrů? To mě nepřekvapilo moc, ale to první kolo mě třeba překvapilo hodně, no. Že s tím Interem? Já teda italskou ligu tolik nesleduju, takže úplně nevím, jak ten Inter hraje, nebo teďka se jim daří, vím, že mají novýho trenéra, jména mají taky super, ale Slávie vlastně tam prodala to, co má, no. Oni jako jsou extrémně naběhaný, jsou silově na tom úplně neuvěřitelně a pak to bylo vidět i v takovém zápase, no, že oni jsou schopní tou silovou složkou fyzickou dokonce být prostě lepší a dali tam i ten klid a tu technický a taktický se jim vyrovnali taky, takže jako to jsem až nečekal, no, to musím říct, že jako tam si klidně zasloužili vyhrát a jsem dost zvědavý, jak to bude dál pokračovat, protože tu skupinu mají taky dost zajímavou. Hele, a myslíš, že je jako možný, aby buď už Slávie nebo nějaký jiný klub, že by se z toho fakt jako v českých poměrech stal klub, který hraje prostě stabilně,
díl než, já nevím, třeba 4 sezóny tu Ligu mistrů, protože vždycky v historii českého fotbalu, aspoň co tak já si pamatuju, buď když se dostala Sparta, nebo když se dostala Plzeň, tak to vždycky byly jenom taký období, jakože stabilně to tady nikdo nevydržel jako dlouhodobě se zařadit do té evropské špičky, buď prostě změnili pak trenéra, nebo prostě odešli hráči, nebo tak. Myslíš si, že jako kvůli čemu to je? No, je to kvůli penězům? Hlavní je ten kapitál, no, jako, kterým teďka Slávie disponuje. No. Tam příchodem toho čínského investora se to tam vlastně ty poměry totálně obměnily a oni dneska jsou schopní, a teda přesně neznám ty čísla těch rozpočtů, jo, ale oni jsou tam schopní prostě zaplatit ty hráče ze zahraničí, kupují, ty přestupy se dělají, že jo. To bylo všechno kolem milionu eura a dneska jsou schopní si přivízt hráče třeba za 3-4 miliony euro, a tak jako samozřejmě je to znát, no, jako v tomhle, v tom fotbale většinou ty peníze a ta kvalita, jako že to jde ta přímka jako ruku v ruce, no, že čím víc peněz, tím větší kvalita, no. A oni ten kapitál mají teďka vysoký a navíc s ním dobře disponujou, no, že jako se jim daří právě ten kádr doplňovat dobře. A myslím si, že když se tam udrží ty čínský peníze, tak a hlavně ten trenér, co si myslím, že je totální klíč úspěchu, tak nevidím důvod, proč by se to mělo jako nějak měnit. No. A i v horizontu třeba, nevím, několika let. No. To mně to přišlo jako, že je to, víš co, škoda, že to pak vypadá, že ten cíl, nebo třeba u té Plzně, i když ta Plzeň má asi jako ambice, nebo o tom si potom můžeme promluvit, protože ty jsi tam i hrál, že jo. Ale že to vždycky vypadá, že je to nějaký prostě projekt jenom na v podstatě vydělání peněz. Jako. Že i tak, jak se to prezentuje, třeba když je na české televizi, jsou ty experti, že jo, tak tam, no hlavně, aby postoupili do té Ligy mistrů, aby dostali ten, těch, já nevím, kolik to je milionů, a pak už to je jedno, protože vydělají jako tím postupem. A že je to jak projekt jenom, že se tam nejde jako, že tam no, nejde ten sportovní, jako, ta sportovní ambice, víš? Že to tam... Jako ona tam je asi určitě, ale ne, každý prostě vlastník nebo ta firma je jako ochotná to neustále dotovat a aby byli prostě, aby prodělávali, že jo? Tak ono ve finále ten fotbal nebo ten sport je biznis, že jo, taky jako každý jiný. A ta Slávie nebo Sparta třeba, že jo, díky majiteli Křetínskému si může dovolit do toho pumpovat ty peníze, aniž by se jim třeba všechny ty peníze vrátily, že jo, jako což mi na té Plzni ta filozofie přijde odjakživa trošku jiná, že tam prostě to nedělají tak megalomansky, no, že spíš to dělají do toho výdělku, no, nebo že ten majitel i to tak chce, no, je to pro něj důležitý, no, protože je to biznis primárně pro něho, no. Když to zrovna ta Slávie, tak tam jsou ty Číňani, Sparta tam je Křetínský, že jo, a ty tam zase mluví o takovém množství peněz, že si asi můžou dovolit tam prostě do toho fotbalu to tam dát a nehledět tolik na to, kolik se jim vrátí, no. Když jsme u té Sparty, ta teď prožívá už poměrně dlouhou dobu krizi. Jak ty to vidíš, jako, nebo je to cítit, ty proti mi hraješ, že jo, na hřišti? Je to hrozně cítit, no. No, dřív to bylo, Sparta měla výsadní postavení a asi pamatuju spoustu zápasů, kdy člověk proti ním hraje vyrovnaně, ale vždycky oni byli schopní silou vůle nebo to nějakým způsobem urvat. Měli vlastně, nevím, jestli to je, jako těžko se mi o tom mluví, protože tam neznám úplně to prostředí, že jo, ale přijde mi hrozně zarážející, že tam poslední roky chodí hráči, který jsou třeba tady u nás nejlepší a přijde ten hráč do Sparty a tam úplně zapadne, nebo se mu dokonce nedaří. Prostě to samý trenéři, jako se tam točí trenéři jinde úspěšný a pak přijde do Sparty a tam mu to nevíde, to angažmá, tak jako já myslím si, že si tyhle otázky kladou všichni asi, no. Ale kde je zakopenej pes, to těžký hodnotit. Je pravda, že ty ligu už hraješ jako relativně dlouho, ne? Kolik let hraješ ligu? Tyjo, ne, řeknu ti přesně kolik let, ale mám nějakých 160 startů, si myslím, no. Tak dřív měl, rok měl 30 zápasů, no, tak si každý může spočítat. Takže... Ale předtím jsem i jakoby byl třeba v tom kádru, když jsem vyšel z dorostů a... Ale tak někdy třeba od 20, no, je mi 28, třeba 7-8 let. Takže no, si pamatuješ, zhruba. Takže ty si pamatuješ, takže ty jsi zažil na hřišti velice silnou Spartu, že jo? No, já jsem zažil takovou tu poslední silnou Spartu. Takovou tu, když tam byl Kadeřábek a... No, no, když to Lavička trénoval, když vyhráli double. Jo. No. A kdybys to měl srovnat, jako jak se tím hrál tenkrát a tehdy? No, jako tak...
na první pohled, kdybych měl říct jedno, něco vypíchnout, takže dřív, tady ta Sparta, tak ta působila týmově hrozně, jako, že z nich bylo cítit, že to je tým, jako, což teďka tolik z té Sparty nemám, no. Pocit takovej, že by to byly prostě silný kolektiv. Mm. A hraješ ligu 8 let, že jo, fotbal hraješ od, já nevím kolika, od mala, no, od úplně... od pěti, já nevím. Jak vidíš svoji kariéru jako zpětně, když se na to podíváš, tu fotbalovou? No, to se těžko hodnotí, tak já ještě furt jako, jak nějak se necítím na bilancování, no. No jasně, ale tak jako 8, jakoby už to je nějakých pár let, že jo. No, tak jako každá kariéra, tak jsem si něčeho vážím a z něčeho jsem smutný i zpětně, no, takže takový ups and down, no, ale... A z čeho jsi smutný? Tak člověk, taky ty věci zpětně mu dojdou jinak, že jo, nebo se mění tvý pohledy celkově, jako nevyšlo mi to třeba v té Plzni, že jo, tak to určitě mě mrzí, že jo, protože taková šance už se nikdy nemusí opakovat, ale primárně převažují ty pocity... nějakýho, jako, že si toho vážím, no, že jsem vděčný, že jako se můžu živit sportem, že jo, samozřejmě, a že jsem se nějak jako etabloval v té lize. Přesně, etabloval, stabilně, to je stabilně. Naše oblíbené slovo tady, etablovaný. Proč myslíš, že ti to nevyšlo v té Plzni, jako myslíš, že... nebo jak to vůbec funguje v tom fotbale takhle z toho pohledu hráče spíš? Jako máš vůbec na to nějak jako... Záleží to na tobě, jako jo, na tom hráči, určitě, když tam seš, určitě, nebo... Určitě, jako ale, já si myslím, že... Ale taky ne, jakože... Jo, já, jako ale to ne, třeba max 30% si myslím, jo. Třeba, že dělá, no. Max, jako ty okolnosti a štěstí třeba, dejme tomu a tak. Jako já si myslím, že když je člověk dobrý v tom sportu, dává tomu, co tomu má dávat, tak že se ti to vždycky vrátí, no, že se ti to jako najde, no. Takže ty máš pocit, že v té Plzni jsi tomu nedával to, co jsi tomu měl dávat, nebo? No, tak takhle zpětně, když to s odstupem času hodnotím, tak to taky určitě třeba nějakou roli hrálo, že jsem tomu třeba mohl dát víc ještě, jako víc jako se zakousnout a chtít se tam prosadit, že vlastně jsem v tu dobu to cítil tak, že jako chci hrát hlavně spíš, takže jsem tam jakoby utíkal, spíš jsem jakoby měl potřebu hrát pravidelně, víš, než tam jako čekat na šanci, víš. Jo. Jsem se cítil prostě jako... že nevím, že nechci bejt na lavici, víš co, i jako v nejlepším klubu třeba českým, že radši půjdu do horšího a chci tam pravidelně hrát, víš, jako být někde důležitý. Ale ne, že bych tomu dával málo, to určitě ne, no, ale tak s odstupem času to člověk uvědomí, že tomu třeba dát víc mohl ještě, jako, že tam byl nějaký prostor, že jo, jako. No a zase na druhou stranu tam jsou nebo byli výborní hráči a mi to tam jako nevyšlo, abych se tam prosadil, no, takže to pak život jde dál, že jo, jako i ten sportovník tady je krátký prostě. No. Právě, no, jak to vnímá člověk, který hraje fotbal jako od malička, tím pádem ty to vlastně ani jako možná ani nemůžeš jako vnímat, protože to děláš prostě od dětství, že to není nic, jako když se ti podaří, já nevím, vystudovat práva a najednou jsi v nějaký firmě. Víš, že ten sport nebo fotbal i sport obecně je prostě vlastně celoživotní taková věc, takže když se ti to povede, tak vlastně to asi ani jako nevnímáš jako nějaký wow, protože je tam dlouhá jako cesta. Jo, rozhodně, ale pořád jako když se to překlopí z toho, že to je jako tvůj koníček, který sice děláš celý život, ale pak najednou se tím začne živit, tak to mám asi, bych to možná i přirovnal k tomu, jak když vystuduješ třeba nějakou školu a začneš se tam jako v tom oboru někde začleňovat, takže to si myslím, že může být docela podobný, ale s tou rozdílností, že vlastně ta sportovní kariéra je obrovsky krátká, že jo, než třeba když jsi právník nebo doktor, no, nebo něco takovýho, že jo. Ale tak taky jsou určitě, musel si za tvoji kariéru v dětství hrát s x jako desítkama kluků, no, který hráli i já nevím, který se fakt snažili dlouho a prostě a pak to nevyšlo, že jo. Jo, to si myslím, že si málo kdo uvědomuje, nebo ty, co někdy ten sport dělali, tak si to většinou uvědomujou, ale spoustu těch lidí, co ho sleduje, tak právě si myslím, že tady tu dřinu jako, nebo dřinu, no je to dřina, je to i zábava, ale že to nevidějí, jako no, hlavně v té pubertě a tak, kdy prostě ty víkend co víkend hraješ a vlastně jsi limitovaný, že jo, tím osobním časem, kdy
musíš jako zvládat nějakou školu, že jo, nějaký život a do toho ti to spoustu toho volného času bere ten fotbal, že jo, no. Tak tam asi hodně lidí vyhořelo, no, nebo vyhoří vždycky. A tak zároveň jsou i kluci, kteří to vydrželi přes tu pubertu a stejně to... Jo, jo, to je pak druhá věc, no, to je ještě horší asi, nebo horší, no. Tak je to sport, je to, no, ten talent tam hraje roli, no. Hmm. Jako jednak ta práce, která je asi ve finále důležitější než ten samotný talent. Ale jako věřím, že na světě, nebo určitě na světě, že je spoustu lidí, kteří by hrozně chtěli v něčem být úspěšný, ale jako by prostě jim to nevíde, no, že nemůžou, že na to nejsou tolik talentovaný, no. Jako realita. No. Já jsem si to uvědomil, když byla teď nedávno taková kuriozitka, já nevím, jestli hrál Jablonec na Spartě, nebo někdo hrál na Spartě a měli tam a dali tam obránce prostě, který v životě nehrál první ligu a pak tam s ním byl rozhovor a on prostě dojatě říkal, minulý týden jsem byl v práci a trenér mi zavolal do práce, že nastoupím a že to byl pro něj životní zážitek a říkal, tam hraju fotbal celý život. Uh-huh. Prostě celý život hraješ fotbal a k tomu pak chodíš do práce. No. Jo, to musím říct, že mě docela dojalo. No. Jako, že jsem, že, a jsou i ve světovém fotbale takový příklady, já nevím, třeba Vardy, co hraje v Leicesteru, vyhráli tu ligu, že úplně neuvěřitelně pár let zpátky, tak ten taky jako byl na hranici nějakého amatérského fotbalu a tím, že se živil, že byl někde v nějaký nižší soutěži a pak se zařadil z něčeho nic mezi nejlepší útočníky Premier League, začal hrát za nároďák, což je teda ještě extrémnější příklad, ale tady tohle mě docela se líbilo, no, jako ten... A teď vlastně i já mám pocit, že ten Petr Žela, co hrál dřív v Plzni a teď hraje za Slovácko, tak ten snad taky dělal truhláře, ne, když hrál za Sokolov. Ty jo, no, to teďka přesně nevím, ale je to možný, no. Nebo i Koller nějak měl taky takový, že no, to jasně, vůbec nevypadalo, jasně, že bude se fotbalista a najednou dělat nějakou kariéru. Ale tohle bylo vlastně jinačí v tom, že tady ten kluk, že jo, ten už asi takovou, ten už měl i nějaký roky, že jo, to bylo nějak přes 30. Já myslím, tak, že ano. Ale to bylo jako spíš hezký, no, že on pak s nima i cestoval někam na evropský poháry, no, takže si to mohl jako vyzkoušet, no, takhle. To celkem udělali hezký video, jsem koukal. Jako bylo to docela sympatický od Jablonce. Hmm. A mluvil jsi o tom talentu, kolik myslíš, že třeba konkrétně u tebe je to talent a ta práce? Ty, já jsem si třeba 50-50. Jo? Hmm. Tak to... Jako já jsem pocitoval, že mi ho jako výrazně stačí ten talent v období takových těch žáků a tak, ale pak v tom dorostu jako... Kdybych nedělal nic navíc nebo netrénoval pořádně, tak jsem nějak jako už nevyčníval, no. Že si myslím, že by mi to určitě nestačilo na to, abych jako se tím dokázal živit, no. Řekni třeba tady lidem, protože mě třeba překvapilo, kolik jako tréninků týdně a jako aktivit kolem fotbalu jako v podstatě neustále... A teď nebo? Teď, no. Teď. No, tak teď máš trénink každý den a po zápase... Nebo z těch 7 je jeden volný, jakoby většinou, když je klasický režim, ale pak do toho prostě se ti stane, že pak hraješ někdy v týdnu a nemáš třeba jako volno vůbec, ale jsou vlastně na tom ještě mnohem hůř hráči, ty, co jsou jako výš než já třeba, že? Jo, protože jo. Třeba my pak máme týden volno, kdy je reprezentační přestávka, no, a máme volný víkend, že jo, ale ty nejlepší vlastně jedou reprezentovat svou zem, že jo, a hrajou poháry. Takže jakoby, ano, do toho třeba ještě mají, takže oni jako třeba konkrétně v té Slávii, tak tam jestli ten, jako zase, jdeš na trénink, ten trvá třeba i s těma věcma okolo 3-4 hodiny denně a pak ho máš volno, že jo, takže jako se sejdeš třeba v 9 ráno a ve 12 v jednu končíš, jako ten tvůj plán, co máš povinný, samozřejmě spousta lidí dělá nad rámec toho ještě, že jo. A co třeba dělají nad rámec? Jako? Tak já nevím, tak chodí do posilovny hráči, ještě, že jo, pracují většinou nad tím, kde mají slabinu, že jo, nebo naopak zdokonalujou to, v čem jsou dobrý, ještě by byl ještě lepší, že jo. Ale jako v český lize klasický hráč, tak jeho režim, nebo v Teplicích hráč, tak máš každý den trénink, někdy dva, pak o víkendu je zápas, kterým ti jakoby vygraduje ta týdenní příprava a potom zápase máš jeden den volnej, třeba jdeš na novo. No. Takhle ty cyklusy se furt. A potom, že jo, máš konec sezóny nebo polovinu, tak máš nějakou pauzu. Delší, no, jako kdyby dovolenou. My jsme se tady před chvilkou bavili o tom, že se sátové byli s kámošem a podívat v Plzni a kámoš tam měl holku, která nikdy
Děra nikdy nebyla na fotbale. A klidně si to můžeš takhle to. Jak, jasný. Jak chceš. Která nikdy nebyla na fotbale a já jsem tě tam nějak označoval na Instači v první polovině a po poločase jsme šli koupit klobásu a ona se mě zeptala, jestli jsi mi odepsal. To mi asi neodepsal, no. Jo, jaký tam mají klobásy vůbec? Tyve, dobrý, kámo, docela mě to překvapilo. Promiň. Ale není to zas tak levný, jak jsem čekal. Čekal jsem to levnější trošku možná. Kolik? 70 korun. Já nevím. Ale vím, že jsem to čekal, že jsem myslel, že to bude fakt levný. Jo, promiň, no, jinak jsi odpověděl vlastně, no, to je sci-fi, aby někdo by to jako bylo sahal tak, že... na mobil o poločase, nebo jaký jsou třeba takovýhle, to je třeba normální, nebo ne normální lidi, ale jako lidi, kteří tohle úplně neřeší, jim to třeba vůbec nemusí, že dojít, vy jste kámoška moje. Jaký jsou třeba takovýhle jako no-gos, nebo jsou tam nějaký věci, za který můžete dostat pokutu, nebo já nevím co. Jo, tak my máme, že ono má týmovou kasu, kde vybíráme jako za různý pokuty, ale to jsou spíš věci jako pozdní příchody nebo narození potomků a narozeniny a takovýhle. Za ty mobily nebo nějaký tady tyhle ty pravidla tam úplně spíš každý trenér si to nastaví, jak chce, no, jak mu to, jak to vlastně cítí, no. A ty hráči to pak většinou dodržujou, teďka třeba tady v tom nemáme žádný pravidla, že nevím, se sejdem 2 hodiny před zápasem, a člověk se nějak začne chystat po svém na ten zápas, že jo, a když využíváš mobil nebo nevyužíváš, je čistě na tobě, no. Ale jakože aby někdo v poločase šel na mobil, to ne, no, jako to zase. A to ne kvůli tomu, že tě to ani nenapadne, a nebo protože nemůžeš. Dostal bys za to pokutu nebo ne? No určitě, jako by se to nějak řešilo, no, protože to není standardní, ale myslím si, že asi tady těho většinu hráčů to ani nenapadne, no, protože jsi jako v té hře, že jo. Takže máš myšlenky spíš na to, jako na ten druhý poločas a na to, jak se ta vyvíjí ten zápas, no, než že bys si šel kouknout na notifikace prostě. Jestli mě neoznačili nějaký fanoušci tady. Ale... A to je spoustu času po zápase, že jo? No, no jasně. Jako ten prostě 90 minut to uteče, že jo? No to prostě jako... Jo, jako zvlášť, jako v té televizi mám pocit, že to zase tak neutíká, ale když jsi na tom stadionu, tak je to fakt... Jo. To mě právě vždycky hrozně mrzelo úplně, když... Že jo, člověk, když je mladší, tak to úplně hltá totálně. Když mě táta vzal třeba na Spartu, na Ligu mistrů, jako úplně, když jsme byli, jako fakt, jsem byl fakt dítě, tak normálně jsem byl Sparta Porto, Sparta vyhrála 2-0 a mě to normálně uteklo třeba za 5 minut, ten zápas. A byl úplně smutný, že jsme šli z toho staďáku, prostě, jako to bylo hrůza. No. No to je jedna věc a druhá, mě táta taky bral, já jsem byl třeba na finále českého poháru vyhrála ho Viktorka Žižkov a teď nevím, jestli hrála, myslím, že hrála Sparta a Viktoria Žižkov, no, a hráli na Strahově. Jo. Já si to vůbec nepamatuju. Víš, co si pamatuju? Jak jdu s tátou, držím ho za ruku a jdem na autobus. No, to si pamatuju. Já si z toho zápasu nepamatuju vůbec nic. A byl jsem, ještě si, já si pamatuju, že jako se to stalo, ale nepamatuju si. Vím, že jsem, teď jsem si to nedávno dohledával, protože ty zápasy se dají dohledat přes na Google normálně. A byl jsem s tátou v roce 99 na přáteláku s Izraelem na Spartě. Jo. A hrál Nedvěd, Koller a všichni tam hráli. Mm-hmm. Já si jenom pamatuju, že jsme byli za bránou a že táta měl takhle cigáro a takhle tleskal. Jo, se dřív ještě kouřilo na tribunách, no. Totiž se taky nemůže. Jako. No jako, dal jsem si v Teplicích pár cigárek, kámo. Jo, tak tam, nebo tak obecně, kdyby bylo vyprodáno, že jo, tak člověk se tomu nedovolí, protože by to tam ekologicky někomu asi vadilo, že jo. Tyhle, já nevím, takhle, abych to nevydržel, kámo. No, jako to já si myslím, vždycky... že by tě tím mohl někdo konfrontovat, no, jako. Jako pořadatel nebo nějaký tam? No, jednak pořadatel, nebo i že by to někomu vadilo v okolí, že jo, tak by tě... Já vím, že se, nesmí, ale byl jsem asi před 2 nebo 3 rokama na Slávii, když hráli z Plzní. A... Byl jsem na tribuně se, omylem jsem si tam koupil lístek. By the way, teda mě to pak strhlo a bylo to docela super. Tam asi ty pravidla jsou taky trošku volnější, no. Že jo? Tam se nesedá na místo, že jo, tam můžeš být kde chceš, no, jako nikdo tě nevyhodí a... Ale koukal jsem se kolem a normálně tam měli lidi cigára, jasný. Tak prostě jsem si řekl, tak já jsem jasný, taky cigáro, jasný. Jako. Jo, tak to je určitá forma pak tý... nějaký psychózy davový, že jo, takže ono, je to tam fakt strhne ta atmosféra, no, jako nebo když je prostě tribuna plná, fandí se, tak se možná ty pravidla dodržují jinak, no. Jo, no, to když jsme byli v těch Teplicích, tyve, tak tam máte jaký kotlík, bych řekl. No, tak jako obecně, tyjo, je to celkem smutný, no,
ta fanouškovská účast na těch stadionech, když pomineš jako nějaký ty pár klubů, nebo ty pražský třeba. No. Jenomže u vás to je takový, vy máte docela velký stadion, jo? Jo, jo. Že, jako čekal jsem, že bude víc na tu Plzeň třeba, ale jako, když jste tam měli vyprodáno naposledy, nebo jako, to se jako, jako těžce vyprodá, ne? Když máte jako velký stadion. Jo, co tam jsem, tak snad vyprodáno nebylo, jako vždycky na Spartu, na Slávii přijde přes 10 tisíc lidí, 15 třeba, nevím, něco kolem toho, protože i spoustu lidí přijede z Prahy, že jo, vždycky. Ale nevím ani, jaká tam je přesně kapacita a nevím ani, kdy to naposled bylo vyprodaný, no. Jako dneska fanoušek je tak jako podle mě zhýčkanej těma možnostma, no. Tý televizi a tím, že samozřejmě tady ten fotbal nedosahuje takových kvalit, jako když si člověk pustí anglickou ligu a že jako málo kdo si uvědomuje pak to, jak je to spojený, no. Že jako tady neuvidí takovou kvalitu a ale ani tady nejsou takhle ty hráči zaplacený a jedno s druhým, že jo, jako, ale zároveň jako mám pocit, že jak je vychovaný tou televizí a tady tím fotbalem, takže to pak očekává a spíš si stěžuje, než aby byl vděčný, že třeba jako tady vůbec na fotbal na nějaký úrovni je, že jo. Je to složitý určitě tady to. No mě spíš překvapilo, jako já jsem byl, ne, my jsme tam byli s těma kámošema, byla tam ta kámoška, co nikdy nebyla na fotbale, že jo, a ta sa, jako, ta si z toho dělala tak trochu prdel, když jsme tam šli, že jo, fotbal. A říkám, počkej, až tam vstoupíš na tu tribunu, uvidíš, jak je ta tráva zelená, jak to tam svítí. Ono je to prostě, to když to člověk nezažije, tak tam pak, když seš, tak tě to baví, jako. Jo, zvlášť pro ty holky, že jo, tak vlastně... Je tak zelená ta tráva. Moje přítelkyně nějaký jako absolutně neviděla v životě fotbalový zápas, jasně. Že jo, a co jsme spolu, tak... Jako minimálně výsledky Teplic prostě jí zajímají, nebo to, že si jako ten zápas jako pustí a jak tam někoho máš, anebo pak právě jak jsi na tom stadionu, tak je to úplně něco jiného, no. Na tom stadionu je to úplně něco jiného, mě se to má prostě takovou atmosféru, jak tam jsou narvaný ty světla prostě. A ještě musím teda říct, že jsem byl strašně překvapený, jak je to v těch Teplicích jako relativně hezký ten stadion. I když... Chátrá, no. Trošku chátrá jako. A teda... Ty, jak tam jsou ty banery a tak, tak to si říkám, ty, proč to nevyměnějí, víš co, je to vybledlý, ale hele, seděli jsme tam takhle, já nevím, jaká to je tribuna, ale vedle nás byl ten kotel a teď se podíváš doprava a tam je les, hora, jakoby hora, teď jo, tam zapadalo slunce, teď do toho ty světla a já vlastně, ty vole, to je vlastně strašně hezký tam, jsem si připadal někde v Německu nebo v Rakousku, jako taky jako kopcovitý. Tam je... Hezu. Jo, ten stadion je zasazený jako v dobrým prostředí, no, že tam nějaký výhled kolem, jako vypadá to dobře, no. Škoda, že trošku chátrá teda a že, jak jsi říkal, třeba ty reklamy, to mě obecně vadí v Česku, jako v tom sportu, jako teda jako nesleduju hokej vůbec, ale občas, když třeba vidíš extra ligu, jak nevidíš ani puk prostě, tam jsou všude reklamy a v tom fotbalu už to jako taky, jako podle mě, kdyby se to vyčistilo a byla by tam těch reklam polovina. Mně jako, přijde v pohodě, když jsou v Anglii ty banery, jak se tam mění, víš. Jasný, tak jasný, to mi přijde v pohodě, ale tohle... To má jako úroveň, ale jako nevidíš tam, že by tam bylo 200 firem prostě. No jasně, jako... a hlavně to jsou jenom taky ty plachty, které prostě no za jasný, rok, to minimálně každý půl rok by se mělo měnit, prostě že jo. Prostě truhlářství XZ, tyjo, nevím co, sauna svět. Prostě. Hele, ale tady je to se vším, když se projedeš po Praze tramvají. Já třeba teď koukám na jednoho youtubera. Teda youtubera, on je to tramvaják, ale točí se GoPročkem. Aha. A tím, že jsem trochu, jako já mám rád tady ty věci, jako co mají řád a tak, tak já se na to dívám občas, jako před spaním a tak. A i v tramvaji jsem se začal dívat prostě z oken. A když se podíváš, co je tady jako za obchody v Praze, co fungují, jako ty názvy a ty výlohy, to je stejný, víš co. To ještě to bude asi, jako prostě chvilku trvat, no, že furt se tady uživí úplný jako... nesmysly a fungují tady firmy, které mají třeba takhle šílený názvy a odporný loga a, jo, a dokonce mají tolik peněz, že můžou sponzorovat fotbalový klub, že jo, takže. I mě vlastně fascinuje, jak to, jako lidi to vlastně neřešej, no, že jim to nevadí, že jim to přijde normální, no, jako. Protože na to zvyklí, že jo, já taky, když jsem teď byl ve Vídni před 14 dněma a když nemáš to srovnání přímý, tak nad tím jako nepřemýšlíš, protože to tam bylo furt, že jo, takže prostě. To jako když nastoupíš ve Vídni na vídeňském hlavním nádraží a pak vystoupíš na Hlaváku, tak ty vole, jako to dostaneš na moje facku prostě hroznou. Jo, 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 tak... Ale je to divný, protože ve fotbale je přece jako hodně peněz relativně, že jo?
dává tam ministerstvo školství, nebo je to dotovaný prostě státem a, jo, no, a tak. A... Tak jasně, to je zase hrozně složitý téma, jo. Jako ono, ty regionální kluby, jako oni potřebují, že jo, každou tu korunu, jako já neříkám, to prostě je hrozně těžký dneska sehnat ten, ten rozpočet prostě naplnit, že jo, aby to všechno fungovalo, jako já věřím, že kortaj ty kraj, jakože máš prostě kraj a tam je jeden klub, že jo, co hraje tu ligu a ještě třeba v Ústeckým, který není, že jo, asi kdo ví, jak bohatý, tak tam prostě jako, tam je štěstí, že tam je ta sklárna jako silný sponzor, že jo, jinak prostě ty peníze se jako neschánějí jednoduše, že jo, když nemáš nějakého jednoho mega silného sponzora prostě, no, takže ono to je takový dvousečný, no. No ale tak zároveň jako jste prvoligový tým, že jo, takže ty hráči jako pokud ten tým chce nějak prostě být konkurenceschopný, tak jako musí ty hráče nějak sehnat a musí je nějak adekvátně platit, že jo, takže tam ty platy. Jo, jo, to určitě, ale já jsem jen ještě myslel to k těm reklamám, jo, takže jasně. Sice to jsou vlastně jako, jak říkám, dvousečný, zanedbatelný i nezanedbatelný ale peníze, ten pak prostě kontextu toho rozpočtu celého, no. Ale tak ten problém s těma reklamami přijde skoro na každém tom českém stadioně. Jo, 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 jo. To mi přijde obecně jako problém celý jako celých Čech, celý jako, společnosti, co se týká nějakého vkusu, jo, a tady těch věcí, co se řeší, co se neřeší a tak. Souhlasím, no. Ale že to jakoby působí to samozřejmě pak jako, že ten klub nemá peníze, přitom jako tam musí být strašně moc peněz, jako nemyslím jako... Ale no a mě vadí pak prostě, když se podíváš, ty si pak pustíš jako tu televizi, nějaký ten přenos a je tam prostě, že jo, záběr a ten třeba chytíš dobrý zápas, že jo, jakože ten fotbal je srovnatelný s nějakou třeba i vyspělejší ligou nebo tak, máš to štěstí. A pak vidíš jakoby poloprázdnou tribunu, spoustu těch reklam, že jo, a že vlastně jako to prostě neprodáš, že jo, ani jako, že by to mohlo být na mnohem vyšší úrovni. A pak, já nevím, no, já podle mě tyhle věci jsou i spojený, jako, že by pak i těch peněz zasproudilo víc do toho sportu a mohlo by se to posouvat tak celkově, no. Mně tohle přijde, že se jak kdyby zanedbává, no, ale asi je to daný nějakým tím obecným vkusem, no, v té společnosti právě. No to jsme se bavili, že už je to díl, teda jsme si o tom psali, ale jsem na YouTube mi začalo prostě, já teda nejsem fanoušek v podstatě žádného českého klubu, ale teď je Slavě začala točit ten seriál. Tak jsem říkal, no tak teď prostě každý bude fandit Slavě. Protože mají ten seriál a... Daří se jim. Já si myslím, že to není o tom, že konkrétně u tohohle to není tak o tom daření se, ale je to jak, já nevím, třeba vyvolený. Nebo víš co, že je to ta reality show, že ty lidi je poznají, udělají si vztah k těm hráčům. Jo, já jsem třeba nevěděl, jak vypadá Bořil. Teď vím, jak vypadá Bořil a vím, jak vypadá, já nevím, Součkovo dítě, víš co. No je to, já jsem teda viděl jenom jeden díl, ale vlastně spoustu lidí, s kterým vím, že máme podobný vkus nebo názor na věc, tak mi to hrozně chválili, takže věřím, že to jako bude fakt dobrý, nebo i z toho jednoho dílu jsem si udělal nějaký obrázek a určitě jako je to prostě skvělá myšlenka, jako poměrně dobře zpracovaná, tak jako nevidím jediný důvod, proč by to nefungovalo i tady v tom, že prostě to přitáhne za spoustu nových lidí. No, právě to, že ty lidi se na to koukají, že je to zadarmo, že je to na tom YouTube, no, kde to prostě každému vyskočí. Každému to vyskočí. Jo. Ta Slavie vyskočí každému. A tím, že to žádný jiný klub nedělá, tak teď strašně moc lidí bude fandit Slavii jenom kvůli tomu, jo, že ty hráče poznalo, víš co? Vlastně i ten trenér to komentoval, jsem četl nějaký rozhovor a že oni byli vlastně vpuštěný do dost netradičních situací v kabině a tak, že tam je vlastně dost dobrých materiálů. No, že pak ty lidi mají pocit, že jako jsou větší součástí. Relatujou k ním a pak začnou prostě fanit Slavy a tohle je věc, která prostě nestojí tolik peněz. To natáčejí dva kluci foťákama, takovýhlema foťákama to natáčejí. No tak jestli je to takhle, a stříhaj to. tak to lepší. No. No jasně, a já jsem ti právě říkal, tohle prostě by měl dělat každý tým tady. A já ti říkám, že prostě v té návštěvnosti by se to projevilo. Jako. Podle mě určitě v návštěvnosti Slavie se projevilo to, že natočili tady ten dokument. A ještě k tomu jsem chtěl říct, že teď svém to MMA. To moc nesleduju. No. Prostě já taky ne, ale teď tady prostě strašně moc lidí jako sleduje MMA to jenom proto, no, jenom proto,
že Ondra Novotný prostě udělal z toho produkt, udělal hezký logo, udělal content, zabal to. MMA, což jako vůbec nemá s Čechama v podstatě nic společného, že jo, a teď tady prostě vyprodávají O2 Areny a tak. A si říkám, kdyby se takhle jako v uvozovkách kvalitní marketing byl schopný někdo namontovat na ten fotbal. Mm-hmm. Jako to Slavie, docela se jí to daří, ale myslím, že ten třeba konkrétně u toho Oktagonu, to je dotaženější. Jo, tak? Jo, jo. Tak ten fotbal má mnohem, to prostě by přidetlo tolik peněz, že... Jako určitě je tam hodně nenaplněného potenciálu, no. A díky tady tomu prostě tohle fakt stojí pár korun. A já si myslím, že to fakt udělá hodně, jako. Mm-hmm. Co se týče toho marketingu, začne prodávat dresy víc, že jo, a tak dále, a tak dále. Jo, no zase taky musíš brát v potaz, že těch fanoušků v republice, že jo, ta Slavie má nejvíc s tou Spartou, že jo, takže tam... jako přirozeně se i na to víc dojde, že jo, jako debata, že prostě na to je prostor, že jo, že prostě oni mají jistotu, že to spoustu těch lidí bude zajímat. Ale a do toho to je dobře udělaný, takže to ještě přitáhne ty další lidi, takže. Ale hlavně si myslím, že na tom internetu je prostor. Jo. Takže si myslím, že i kdyby to dělal menší klub typu Teplice a kdyby to bylo relativně dobře zpracovaný, tak tím, že je na tom internetu ten prostor, že ty diváci jsou relativně hladoví. A ty, když tam něco prostě takhle relativně novýho, myslím, že teď ještě jeden, dva kluby, kdyby to udělali, tak je to hodně sledovaný. Jo. Kdyby to dělali všechny, tak už to, se to roztříští, ta sledovanost. Ale na tom internetu je prostor, víš, proto si myslím, že... Jo, a tak máš zase jiný jako nápady, že jo, nebo obecně i ta teďka, že jo, to máš zrovna, se to jmenuje Fortuna Liga, že jo, ta první naše liga. A i tyhle věci se jako mám pocit, tak trošku zvedají, že dělají různý challenge, že je zobíždějí ty kluby, mají nějaký YouTube kanál, který jakž takž vypadá, i to logo udělali slušný, jako, a že to nějakým způsobem dopředu jde, ale mohlo by to mnohem, mnohem rychlejc, jako prostě. Ale to jsou taky krátký videa, ty crossbar challenge a tak, jo, tam jo. Si neuděláš vztah k tomu hráči. Jo, určitě, ale jen tohle vnímám jako určitý krok dopředu, jak prostě toho fanouška přitáhnout blíž k tomu fotbalu. Jako. No, aspoň něco. No. Aspoň tak, no. Když to jako samozřejmě... Chápeš. Přesně jak samej. V pohodě. Když jsme u toho YouTube, sleduješ něco na YouTube třeba? Ty jo. Jako, že bych někoho vyloženě konkrétně... Nemusí to být YouTuber jenom. Nebo jak trávíš čas na internetu třeba? Jo, tak jako YouTube... Kolik času trávíš na internetu třeba? YouTube kontroluju, no, ale není to nějaká moje... internetová doména, kam bych chodil jako úplně každý den, nebo prostě musel to kontrolovat, no. Spíš jako hudbu, že jo, klipy, prostě co vycházejí, že jo, co poslouchám, a občas mě zaujme jako nějaký video typu prostě Megu nebo Doma, že jo, co dělají tyhle kluci, jako, takže samozřejmě to nějaký spojený s mýma zájmama, že jo, tak myslím, že to dělají docela dobře, no. Nebo prostě když ty udělal nějaký video, kde mě zajímal ten host, nebo to bylo, tak jsem si to pustil, no. Ale že bych vyloženě konkrétně někoho sledoval nějaký kanály, jak to ne. A jaký máš teda vlastně ty zájmy? Je to fotbal, rap a hadry, když se na to podívám? No, jako já nevím, takovej ten... Jako jasný, to, co jsi říkal, tak určitě, ale... S tím vlastně souvisí, že jo, jak vlastně jako nějaký životní styl, kdyby, no. Ale do toho mám holku, že jo, jako čtu a takovýhle věci, no. Jako obecně nechápu, spíš mi přijde, jako že je toho hrozně moc, jako že se to až nedá stíhat, jako, že obecně nechápu, jak se někdo fakt může nudit třeba, jako, nebo právě nic nemít, jako za zájmy, nebo jako jen tak proplouvat, no, to mi přišlo vždycky úplně šílený, jako no. Jak moc fotbal promluvá do tvýho životního stylu? Ty musíš, že jo, nějakým způsobem to musí se projevovat, že jo, nemůžeš, já nevím, teď si říkal, že i když si dáš ve středu dvě nebo tři piva, tak se to v sobotu na zápase projeví, tak nějakým způsobem se to... No tak jako na nočním životě to jsou celkem striktní ty pravidla, to je jasný, no, to si nemůžeš nic moc dovolit, no. A jinak, prostě jinak jako... ne? Jinak, no tak jako já, jako... Na jídle, nebo na oblíkání, na hudbě. Na jídle, jo, no. Na jídle určitě, to taky, no. Tak jako celkově ta životospráva, no. A časově, že si prostě musím, že jo. Celkově na té životosprávě to nejvíc promlouvá, no, ale že by to mělo určovat to, jako co dělám ve volném čase, nebo jak se oblíkám, nebo co poslouchám, tak to vůbec, no. Tam spíš záleží, jak si celkově ten fotbal připustíš k tělu, že jo, že někdo
pak má okruh přátel, že jo, jako fotbalistů, mm-hmm. takže vlastně v tom jak kdyby je non-stop, ale já tohle vždycky měl spíš úplně naopak, že jako já jsem z toho fotbalu utíkal, tak tím, že jako ty mý, kruhy mých přátel vlastně fotbal všichni sledují jenom pasivně, nikdo ho nehraje aktivně, no. A je ve fotbale spíš víc lidí, kteří mají kolem sebe ty fotbalisty jenom, nebo ty, co utíkají? No, totálně 95% spíš jakoby jsou ty fotbalový kruhy. No. 95%? No, ne, tak jako jasný, pak se to taky mění, jako když někomu je 35 a má rodinu, tak to je jako něco jiného, no. Že jo, ale myslím si, že ty mladí kluci spíš se baví jenom s fotbalistama. No, převážně, jako. Nebo že hodně udržují ty kontakty mimo, jako. Že to není tak, že skončí trénink a jdou si svojí cestou, víš co, je spíš jako chodí do kina, chodí na večeře, s rozumíš? No, no, no. A tak mu to dává i trochu... Jasný, jako, to je úplně naprosto přirozený. Když jsou s nima furt, že od dětství a tak. Já tam si taky mám spoustu přátel nebo tak, že jo, ale mám prostě v životě úplně jiný lidi, no. Nebo jako spíš to je daný těma zájmama, no, že jako... Třeba i s tou hudbou a jedno s druhým, no. Že jako já ani nemůžu jít s nikým na koncert, protože to nikdo neposlouchá, rozumíš, jako. A jídlo můžu jít s něma možná řeknu. Hele, co ty a rap? Nahrál jsi samozřejmě jako off-season, což bylo skandální, byla tam nějaká pokuta, k tomu se nepotřebujeme vracet, to už je dávno. Teď na novém Bulharovi máš, jako musím říct, že na tom Bulharovi už, když jsem sežel to off-season, tak jsem měl pocit, jako že jsi to tak jako zkusil. Mm-hmm. A tady, když jsem slyšel tu sloku na to Bulharově, jak už mi připadá, že už docela jako, že tam už mi připadáš, že už s tebe mám pocit, jako že už jako jsi rapper vlastně. Mm-hmm. Že už tam rapuješ jako rapper, ne jako rapující fotbalista. To je zajímavý pohled. Já jsem o tom takhle ani nepřemýšlel, jakoby. Ale já se ani nevím. Jako když máš venku dva feety, jako jo, tak to je zvláštní hodnotit vůbec, jako. Přijde. Jako hodnotím svůj pocit. Jasný, jasný. No a ti říkám právě, jak to cítím já, no. No. Uvidíme, co bude nebo nebude dál, no právě. A máš něco, tak vlastně, tak ty rap posloucháš, já nevím, celý život? Jo, jo, od puberty nějak, no, nebo před pubertu někdy. Na základce jsem začal asi. A zkoušel jsi rapovat předtím už? Ne, jakoby ve studiu nikdy, jako. Zkoušel jsem si rapovat jako někde na bytě, jako. Na Mejdanu třeba, jako, ale nikdy, jako, že bych dal, to bylo, off-season byl fakt premiérově, co jsem jako mluvil do mikrofonu. A to ti bylo 26 třeba ti bylo. Off-season? 27. 27 už, to už je docela, to je zajímavý. A to ti to ani nenapadlo dřív, že bys to mohl zkusit? No, mě spíš vždycky lákal produkce a DJing, no, než rapování, takže jako mám, nevím, jako já nějaký beaty mám nebo tak, ale nikdy jsem s tím nešel ven, protože jako obecně jako nevím, no, mám takový vyšší nároky celkově mi přijde, než je takový jako asi normální třeba u toho, u hudby třeba konkrétně, no. Takže, a v čem děláš třeba ty beaty? Logiku. Jasný. Máš nějaký, já nevím, machine nebo jako nějaký... No, tak tam něco je, něco mám dokoupenýho, klávesy, něco tam ťukám, jako no. A DJingu, no, což jsem jednu chvíli, ještě když jsem nebydl v Praze, tak jsem se vlastně i docela hodně takhle jako různě hrál, jako ne, že bych úplně za to inkasoval nějaký love nebo tak, ale jako já jsem z Vysočiny, tak no, tam nebo v okolí a tak, víš. Jste dělali ty mejdany, ne? No, jako udělali jsme jeden, dva mejdany, jako nějaký větší pak, ale spoustu takových jako těch lokálních, ale nikdy jsem nějak úplně se do toho právě nepoložil, protože ten fotbal tě tomu furt tak jako nějak brzdí, no. Protože jak právě tam ten život na tu životosprávu vyžaduje docela dost striktní pravidla, on se to vůbec neslučuje. Takže vždycky jsem z toho ve finále musel couvnout a je to lehce doteď, no. Já uvidím, jak to půjde do budoucna, jako ono, já věřím, že se to nějakým způsobem dá skloubit, aby netrpělo ani jedno. Ale je to tak nějak jako hodně o kompromisech, no. A je to třeba něco, čemu by se chtěl věnovat, až nebudeš hrát fotbal? Já nevím, jako asi těžko ti začnu tady někdo ve 40 repovat, že jo, to je úplně kravina, ale teďka třeba jako na něčem pracuji, co se týče toho repu, a jak říkám, no, jako ty nároky mám na sebe docela vysoký, takže já vůbec nevím, jestli někdy něco vznikne nebo ne, ale tak mě spíš jde hodně i o ten proces, jako mě baví právě jako tady tím studiem, jak jsem si vyzkoušel jako celý ten proces toho vznikání, tak to mě hrozně naplňovalo, no, takže jsem jako nějak to beru jako prostě
jak jsi ptal na ty zájmy, tak jeden z těch zájmů, víš co, no, že prostě nesedíš doma, ale máš potřebu jako něco napsat a jít to nahrát, že jo, jako. A to máš pak... tu potřebu, jo, cítíš jo, to? Jo, jo, teď... a to jsem právě dřív neměl, jako, no, musím říct, že to se celkem změnilo, no. Že... A to, a tam hrajou roli kluci, kteří tě do toho jako dokopali, nebo, no, nebo jako máš pocit, že jsi to měl v sobě a že jsi to jenom probudil? No, spíš to druhý, nebo jako tak v oboje z části, no, ale vlastně já, že jak jsem z té hlavy, ano, tak tam mám jakoby nějaký okruh lidí, právě s, kterou jsem, s kterýma jsem vždycky tu hudbu chtěl dělat, jako a vzhledem několik, díky několika okolnostem k tomu vlastně nikdy nedošlo, ale nikdy to ani neumřelo, jako víš, nebo že tam jsou lidi, co něco dělají a třeba nejsou známí, nebo tam jsou lidi, co ještě nic neudělali a podle mě jsou skvělí. Takže jak nějak makáme, makám s něma hlavně, chtěl bych s něma někdy něco udělat, jako kdyby něco mělo vzniknout, víš, že jako tady kluci, s kterýma jsem to udělal, tak jsou prostě jako bráchové, ale jako tu, jako do jejich crew jsem nikdy nešel, víš. Čekaj, takže jako by to ne, jako nebylo solovej projekt, jo? No, jako já mám v hlavě jednoho, jednoho kluka, co dělá beaty, jednoho kluka, co rapuje, ale nikdy nic nevydal právě, jako mladší, a tak s něma bych chtěl něco udělat, no, je právě. Takhle. Ale že ještě nemáme úplně nastavený koncept toho, jako jak by to přesně mělo vypadat a jestli bychom na každém tracku rapovali oba, nebo že by tam byly i tracky, jako kdybych byl jen já nebo on, to teďka právě nějak dáme dohromady, no, uvidíme. Takže to chceš dělat, protože my jsme nahrávali podcast v rádiu. No a já jsem neřekl, že tam nechci, že to nechci dělat, jako já jsem tam jen spíš mluvil o těch obavách nebo neobavách z toho, ale jako jak mám nějaký nastavení, mám jako určitý nároky na ten rap, jako a tím, že to posloucháš celý život, tak jako sám to určitě budeš cítit, jako tady vzniká takových věcí, co prostě a jedno, jestli jsou úspěšní nebo nejsou, ale jsou prostě hrozný, jako a jako a to je jedno, kámo, na to. Ne, ale že máš nějaký vkus a jako v momentě jako bys s ním nevylez nikdy, že jo, jako já vlastně tak nějak jako teprve bádám, jako ale ten jako nějaký ten feedback na ty dva tracky byl, že jo, a nebyl špatný, že jo, no, takže. Ale si myslím, že by tě vůbec tady tom nemělo ovlivňovat to, co dělá někdo jiný, jako na to bych se vykašlal úplně. Ne, to já neříkám, že mě to ovlivňuje, ale jen ty nároky třeba moje, jako někdo by něco nahrál a hned by s tím vylez a jako hned by se za to stavěl a třeba prostě člověk to cítí jinak, že jo, jako. Ale já si stejně myslím, že podle mě, jako z mých zkušeností z toho, jak taky to sleduju celý život a tak dále, tak si myslím, že stejně se tomu nevyhneš, jako. Stejně vydáš něco, co za pět let se tomu budeš jako v uvozovkách smát. Jo, ale tak myslím si, že takhle to je v pořádku a takhle to má být a naopak ty lidi by měli vidět ten vývoj, jako. Jo, no a pak taky druhá věc je, že jo, že dal nějaký jako track o tom fotbale, že jo, a teď si jako mně přijde, že všichni jako mají pocit, že, nebo že to chtějí slyšet znova, víš, jakoby, a to třeba, nebo jako o to vůbec nemám zájem, jako zase repovat něco o fačru, nebo jako nebo je jako jasný, že z toho nevymaní, že se tam bude prolínat, protože je to tvůj život, že jo, jako, ale ne, abych to na tom postavil, víš, jako, že nechci udělat 50 tracků o fotbale, že jo, jako. Steve Jobs taky udělal iPod, když lidi nevěděli, že ho chtějí, víš co. To jo, prostě udělej a pak ty lidi zjistí, že to chtěli. To znal dobrý příklad. Tak jo. Musíš tomu... Nevím, tak já jsem třeba taky, když jsem začal dělat tady ten YouTube, tak to po mně nikdo nechtěl, protože to nikdo jako nedělal a nikdo nevěděl, že jako já to budu dělat a tak dále, víš co. To prostě, abych to udělal, jako. Jo, teď já cítím potřebu jako něco dělat, tak to dělám, ale ještě nevím, co, jako v jaký formě to bude, až to bude, jestli to vůbec někdy bude, rozumíš? No a kdy to bude? No ale vlastně, teďka jsem nahrál třeba dva tracky a mám jako napsaný nějaký další a tak nevím, no, tak plánuju teďka dát dokupy jako nějakých víc tracků a pak to postupně nabalit, no. Takže třeba do konce roku ještě myslíš, že vydáš něco? Myslím si, že ne. Jako myslím jako něco najednou víc tracků najednou, tak si myslím, že ne, spíš. Ale... O nějaký jeden track třeba? Nebo máš ambice třeba dělat klipy? Jako být normálně rapper? Určitě. Yes, kámo. Tak to já jako... to mám strašnou radost, protože já jsem právě měl pocit, že vlastně to moc nechceš dělat. A to... Ne, jako já to chci dělat, ale prostě moje zaměstnání je fotbal, to mě živí a hrozně mě to baví, víš, jako, a nechci, aby
to tím trpělo, víš, jako nechci teďka končit kvůli rapu. To jako, to já se prostě, a to podle mě nemusíš končit. Já se prostě snažím najít jako nějakou rozumnou cestu, aby mohlo fungovat oba ty styly. Víš jako, co, já si, mezi já, něma přepínat prostě. Já si naopak myslím, že to je výhoda, že nemusíš řešit, aby ses mohl uživit z koncertu a tak dále, protože no prostě jo, hraješ fotbal jo, a můžeš si ty tracky nahrát jenom, když na to máš náladu. Určitě. A vlastně je ti jedno, nepotřebuješ jet tour, protože jako nebudem si nalhávat, většina raperů jezdí tour, hlavně kvůli penězům, že jo? Jo, tak to je určitě ta výhoda, jako a cítím i vůči sobě nějaký dluh, protože jako nějak ta hudba mě přitahuje, že jo, jako je to vlastně můj největší zájem třeba s tím sportem, prostě když to tak vemu jako celý život. Jasně. Tak cítím vůči sobě nějaký dluh, jako tu potřebu právě jako něco dělat, no. Jasně, že je třeba lidi, kteří mají rádi celý život fotbal, tak si chodí zahrát prostě. Tak si chodí zahrát a mrzí je, že nikdy nebudu hrát první ligu, tak u tebe. Jo, ale zároveň jako nesmíš zapomínat na to, že si chodí zahrát a mají z toho stejně dobrý pocit třeba, jak někdo, kdo tu ligu hraje, víš, jako. Hmm. Jak to beru jako při tom tvoření jako čehokoliv jiného, víš, jako, že mě to baví, jako. Nedělám to jak na sílu, jakože vyšlo off season a jakože jsem najednou si usmyslel, jakože by mohlo být dobrý rapovat, víš co. No hele, teď ještě odbočím to, sorry, ale to, jak jsi teď říkal, že ty lidi z toho mají stejnou radost, když si chodí zahrát, jako když jedou tu ligu. A že to je možný, jako není tak asi vždycky, že jo. Ale ten fotbal je jako extrémně jiný, jako na tady té úrovni. Jo, ale já věřím... Že to dělají z toho důvodu, že je to baví, že jo, hlavně jako no. Jako já, když jsme byli speciálně, ještě jednou se vrátím k tomu zápasu Teplice-Plzeň, tak tam byl úsek, kdy jste třeba 5 minut jenom jako měli takový jako, jak se to jmenuje, defenzivní blok. No. A jenom jste se vždycky takhle přesouvali. A pak si zase běžel doleva. A pak zase trošku takhle. A pak zase trošku takhle. Mm-hmm. Pardon. Prášky. Shit is real over here. Že prostě ty se tam nemůžeš z ničeho nic zdivočit a vzít si míč a něco jakoby udělat. Že tam je nějaká taktika a tak, to je úplně... No to jo, tak jako... To se vůbec nedává. Tomu se nevyvaruješ, že jo, jako tady na té úrovni už, že jo, to musí být svázaný jako určitým způsobem. Že kolikrát se tam ani nemůžeš jako... Že se tam ani neukáže to, co v tobě je, že jo. Já vím, že ty si hrál v tom Zlíně, tak on tě dal, tak si hrál trošku víc vepředu. Mm-hmm. A najednou to vypadalo jako, že jsi úplně jiný hráč. Jo, tak každý zápas je jiný, ono zase ta moje role taky se průběžně mění, že jo. Ono jako vychází z nějakého stavu kádru, že jo. A ten trenér to musí neustále uspůsobovat, takže jako tam hrajou i tyhle okolnosti velkou roli, no. Cool. Tak jo, hele, tak... Asi dík, že jsi přišel. Nějaký dík určitě, za pozvání. Určitě ještě dáme někdy nějaký další podcast. Myslím, že ještě s tebou super povídání a na díl. A vy určitě dejte like, dejte odběr, sledujte Tomáše na Instagramu a tenhle podcast můžete samozřejmě poslouchat i v audioformě díky našemu partneru GoOut. A mějte se fajn. Čau. Ahoj.